Tak já myslím, že jsme začali zápas velice dobře, hráli jsme aktivně, měli jsme tam nějaké přesolovky, které se nám bohužel nepodařilo proměnit. První třetinu jsme byli lepším týmem, ale zůstalo to 0-0 a myslím si, že druhou a třetí třetinu byli Vary lepší a zaslouženě vyhráli. Já se ho můžu představovat, jak chci, ale přijde Jaromír, který je samozřejmě hráč a je to majitel a on si rozhodne, kde bude hrát. Takže já si můžu být představit jakýkoliv. A já budu respektovat určitě jeho nějaké přání nebo nějakou co, jak on to vidí. Nebo něco. Ale já si nedovedu představit, že bychom nějak měnili trénink kvůli Jardovi a Agrovi. Tam samozřejmě bude na něm, bude, jestli on s tím zraněním nebo tak bude mít nějaké omezení, takže on si řekne, co v tom tréninku bude absolvovat a co ne, ale my nemůžeme měnit celý trénink kvůli jednomu hráči. I když je to samozřejmě Jardy a Agrovi.